Mikulově na Mezinárodní den tance se uskutečnil 14. reprezentační ples základní a mateřské školy Lohovec a základní školy Lednice. Slavnostní večer, kdy žáci 9. třídy vstoupí do společnosti a symbolicky opustí školní lavice, byl plný zábavného programu a nechyběly ani dojemné okamžiky. Letos poprvé se odehrál v nově zrekonstruovaném kulturním domě v Bulharech. Do organizace plesu jsme se zapojili tím, že jsme zapůjčili tady ten náš nově zrekonstruovaný kulturní dům. S tím, že vlastně ples se koná v Bulharech poprvé, jsme za to moc rádi a zapojili jsme se s tím, že jsme vlastně dali veškerý ten sál vlastně k dispozici. A jak jste spokojený vlastně se spoluprací se základní školou? Se základní školou máme vynikající zkušenosti, je to úžasná škola, je tam výborný personál a jsme s ním hrozně spokojení. Zeptám se, jak si užíváte atmosféru dnešního večera. Atmosféra dnešního plesu je naprosto fantastická. My jsme začínali v Lhovci, potom jsme byli v zámeckém sále v Jízdárnách v Lednici a teď jsme poprvé v Bulharech. Bulhary přes covid opravili kulturní dům, takže vypadá úplně úžasně. A protože k nám chodí taky žáci z Bulhar, tak jsme se rozhodli ten ples udělat letos v Bulharech a vůbec toho nelitujeme. Jako obec Bulhary, pracovníci, spolupráce byla úplně úžasná. Jsme z toho nadšení a jsme strašně rádi, že tady jsme a určitě se sem budeme vracet. Okamžikem, na který všichni čekali a při kterém byli dojatí nejen rodiče, ale také učitelé, byla bezesporu polonéza. Ta letos strhala rekordy. Jak hudbu, ta choreografii připravila Pančelka Rilichová a já jsem takový jako pomocník, organizátor. My jsme letos měli rekordních 19 párů, nikdy jsme takový počet párů ještě neměli. Bylo to vidět i na parketu tanečním, který byl s nimi úplně zaplněný a myslím si, že to zvládli výborně. Nebyla to jednoduchá polonéza na nácvik, ale myslím si, že se podařila nejen mě, ale i některým rodičům tekly slzy a chválili nám to, takže si myslím, že všichni jsou spokojení. O přípravu plesu se stará sehraný tým pracovníků jak z Lhovecké, tak lednické školy. Každoročně připraví pestrý program, při kterém se nikdo nenudí. Po polonéze jsme měli taneční vystoupení skupiny NCOD. NCOD máme taky naši bývalou žačku, pak nám vystoupí ještě majoretky, taky naše bývalá žačka s partnerkou, které jsou úspěšné. Po půlnoci si nacvičili nějaký speciální tanec, po půlnoční překvapení právě naši deváťáci. Tanci hraje naše osvědčená skupina Šarže 54 a potom k poslechu tanci a zpěvu máme cymbálovou muziku Longa z Lhovce. A jak budete na letošní deváťáky vzpomínat? Já na všechny deváťáky vzpomínám rád, je to prostě, jsou to děcka, které jsou u nás 9 let, nechají u nás spoustu jako těch dní společných, strávíme, vidíme, jak rostou od první do deváté třídy, od těch malých dětí, které potřebují pomalu zavázat boty, až do těch 15-letých, který už po nás skoro nechcou vlastně nic, nebo je obtěžuje, když jim chceme něco dát. Takže vždycky každý ročník je jiný, každá ta třída, spíš je to po ročnících, opravdu je to jiné, ale vždycky prostě s nima odchází kus našeho, něčeho zevnitř prostě a zas to nahradí další. V tom je to učitelské povolání krásné.